To je skurvenec, skurvenej, vypíčený, buzeran, zaseranej, spíčenej, doufám, že ti umře rodina, kundu jedna hnusná škaredá buzeranská. Vole, tohle není rozbitej, ne? Já ti na to řeknu něco, jo? No, pojď! Nelze loupit, blbečku. Prostě to nejde, chápeš to? Jsi to mě neto, neprůstřelný. To je vaše kon... No, prostě to je neprůstřelný, no. No, já jsem měl podobnou věc. Představ si, šel jsem vypnout alarm, ale zdálo se mi, že úkon se nezdařil. Vybereme si zatím pravidla. Sponzorem tohoto krásného lovu je pan Ernesto, který tě pozdravuje. Ten, co tě asi včera švihal. Nicméně pravidla jsou takový. Máš 30 vteřin náskok. Jsem s ním mohl mluvit. Aby jsem očerou náhodou neomlivnil, chápeš? Mik minus. Já ho rozkoušu! Sayonara, kreténi! To ne. Ohni, vole, jede prezident! To jsou dementi, ty pičo. Jo. OK. To je blbec. Udal. Ty vole, on je mrtvej. On je mrtvej. Ty čura. Udělaj. Jo. No pozor, já tam nespadneš taky. Co tu děláš, Roman? Pago es mi familia, el logico pas d'abord.